Čau, tady Danny, jako obvykle vyrážíme na další trip. Tentokrát to bude na místo, na kterém už jsme společně byli. A konkrétně se jedná o vietnamský food festival Ochutnej Vietnam, který se odehrává na pražský Holešovický tržnici. Nebudu to zdržovat, jdeme rovnou na to. Tak jo, lidičky moje drazí, my jsme dorazili do pražských Holešovic. Teď si jdeme skočit do Alzy, vypustit svý močový měchýře, podívat se na projektory, který tady Karl chtěl vidět, a potom jdeme rovnou na věc. Tak zatímco loni jsme tady měli Jirku, který ochutnával cvrčky, šváby, sarančata a takový nesmysly, tak dneska jeho prasáctví zastupuje Karel. Karel si objednal grilovanou chobotničku. Jaká je? Takže čekáme, až no, tak já spíš cítím tu sojovou omáčku a kolem, než vyložení tu chobotnici. Je potřeba zmínit tady naše čtyři pokřupy, které tam je cítit citronová tráva, je to mírně pikantní. Je tady odpadná dílňa, kde můžete absolvovat kurz kresby s akvarelovými pastelkami. Dobrá, že by to bylo nějaký ternožní stokopo, znova to asi pro děti. Děkujeme tedy Karlovi za jeho zkušenost. Jindřichu, já vím, že tady na tom talířku prázdném bývávalo to vejce. Ano, bývávalo. V mase. Jaký to bylo? Jaký z toho máš pocit? Vynikající. Jak to lepší jsem nejet. Nikdy a jsem nejet. Ty už znáš dobře tady tu otázku. Zkus nám trošku rozvést, jaké to bylo, o čem to bylo, jak to chutnalo. O čem to bylo, takový dost zvláštní. Jo, kde zatím jsem na to nenarazila výborně. Takže říkáš, že vejce obalené ve smaženém mase. Výborný. Dobrý. Výborný. Tak jo. Tak ti děkujeme.
vážení přátelé, náš trip je u konce. Tak je sám trip ještě úplně u konce není, ale festival Ochutnej Vietnam už je za náma. Máme ovoce, všechno jsme to tam vyžrali. Teďkon tenhle ročník možná bylo o něco kratší než loni. Má to hned dva důvody, to vysvětlím jednoduše. Za prvý celý to bylo menší, aspoň teda takový je můj pocit a myslím si, že se na to možná shodneme. Jindro, myslíš taky? Tak, bylo to menší, bylo to méně stánků a méně věcí celkově a tak dál. Na druhou stranu byly tu i věci, které jsme loni neochutnali. Fuj, to musíš vystříhnout. Ne, vůbec to nebudu stříhat. Každopádně, je to teda za náma. Jo, další důvod, proč... Druhý důvod, proč je to takový kratší tohle video, je jednoduše proto, že už jsme tu byli loni, spoustu těch věcí, co jsme loni ochutnávali, tak už jste viděli a nemá cenu to dělat všechno na dvakrát. Takže ode mě je to všechno, já se s váma pomaličku loučím, jestli se tohle video líbilo, hoďte na něj like, napište do komentáře, pokud vás něco zajímá, dejte odběr tomuhle kanálu a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čus!